V srdci temného a nekonečného moře se ukrývá příběh tak mrazivý, že i nejstatečnější námořníci se třesou strachy při jeho vyprávění. Tento příběh začíná v malém přístavním městečku, kde se život odehrává v rytmu přílivu a odlivu a kde legenda o opuštěné lodi duchů, která se prý objevuje jednou za rok, v noci modrého měsíce je stejně běžná jako ranní rosa. Mezi těmi, kteří jsou těmito příběhy fascinováni, jsou sourozenci Tom a Anna. Tom, mladý oceánograf z duší dobrodruha, je poslední myšlenkou objevit tuto loď a odhalit pravdu, která se skrývá v hlubinách temných vod. Jeho srdce bije pro tajemství moří a legendy jsou jeho kompasem, vedoucím ho tam, kde se logika a věda střetávají s nevysvětlitelným. Anna naopak pevně stojí nohama na zemi. Její skeptická mysl hledá logické vysvětlení za každým rohem, odmítá se nechat pohltit fantazií a pověrami, které obestírají jejich rodné město. Avšak láska k jejímu bratrovi a tajná touha po dobrodružství jí přiměje, aby se k Tomovi vyprávění připojil. Přesvědčená, že společně odhalí pravdu. V noci, kdy se modrý měsíc vznáší vysoko na obloze, jako znamení, že hranice mezi světem poznatelným a neznámým je tenčí než kdy jindy, se Tom a Anna připravují na plavbu, která by mohla změnit jejich životy. Nejsou si však vědomi, že tímto krokem vstoupí do příběhu, jehož konec není možné předvídat, a že hranice mezi realitou a legendou je o mnoho křehčí, než si kdy dokázali představit. Tak začíná jejich cesta do srdce temnoty, plná slibů odhalení tajemství, která jsou stará jako samo moře a možná i starší. Cesta, na které se setkají s pravdou tak neuvěřitelnou, že překročí vše, co kdy považovali za možné. A vy, odvážní posluchači, jste pozváni, abyste se k ním připojili na této plavbě do neznáma, kde se světlo měsíce odráží na klidné hladině moře, která skrývá víc, než je na první pohled vidět. Ve chvíli, kdy se poslední paprsky slunce ztratily za obzorem a obloha se zahalila do temného pláště noci, osvětleného jen modrým měsícem, Tom a Anna dokončovali poslední přípravy na svou výpravu. Ticho, které se rozprostíralo kolem jejich malého člunu, bylo přerušováno jen šustěním map a knih plným zápisů o legendách a svědectví těch, kteří tvrdili, že opuštěnou loď viděli. S každým kouskem vybavení, které na loď umístili, rostlo napětí. Staré námořnické kompasy, knihy plné mýtů o moři, vodotěsné svítilny vrhající světlo, jež se zdálo být příliš slabé na rozptýlení temnoty, která se kolem nich stahovala. Zásoby potravin a vody, záchranné vesty a provazy, vše pečlivě zkontrolované, jako by se chystali nejen na plavbu, ale na cestu do samotného srdce neznám. Když bylo vše připraveno, vydali se na moře, pohlceni tichem noci a očekáváním toho, co mohou objevit. Voda pod nimi se zdála být nekonečně hluboká. Každá vlna nesla tajemství dávných příběhů. Anna i přes svou skeptickou povahu cítila, jak jí mrazí na zádech při pomyšlení na to, co by mohli najít. Tom s očima upřenýma k horizontu hledal jakékoliv znamení, které by naznačovalo přítomnost lodi duchů. Jak se nořili hlouběji do oblasti, kde se měla loď objevit, vzduch kolem nich se stával hustším, těžším, jako by se samotná noc snažila je od svého tajemství odvrátit. Zvláštní mlha, která se z ničeho nic objevila a zahalila jejich loď, zredukovala svět na několik metrů okolo nich. Zvuky moře byly nyní zdůrazněny každé šplouchnutí vody a volání mořského ptactva znělo jako varování. Tom a Anna se ani na okamžik neodvážili promluvit, oba plně pohlceni atmosférou, která se kolem nich stahovala. Jediným průvodcem byl svit modrého měsíce, který se odrážel na klidné hladině moře, vytvářel stříbrný most, který se zdal vést přímo k legendám, o kterých se do té doby jen šuškal. A tak pluli v malém člunu uprostřed nekonečného oceánu, připraveni čelit temnotě, která by mohla skrývat odpovědi na otázky, jež si mnozí před nimi položili, ale nikdy se neodvážili hledat. V této noci pod ochranou modrého měsíce se stali součástí příběhu, který by mohl změnit vše,
co o moři a jeho tajemství věděli. Jakmile se mlha rozestoupila, jako by sama příroda rozhodla odhalit své tajemství. Objevila se před Tomem a Anou silueta, která v tichu noci vyvolala pocit úžasu i hrůzy. Stála tam, opuštěná loď, která vypadala, jako by se na ní zastavil čas v okamžiku, kdy poslední vlna přešla přes její bok. Byla to rybářská šalupa. Jejíž barva byla bledá a ošoupaná od slaného vzduchu, ale přesto působila nečekaně nedotčeně časem. Tom a Anna, jejíž srdce bušila vzrušením a strachem, vstoupili na palubu. První věc, které si všimli, byl stůl v kajutě, plný jídla, které vypadalo, jako by bylo právě naservírováno na talíře. Sklenice čaje, ještě s párou stoupající vzhůru, chléb rozkrojený, jako by jeho majitel měl v plánu se vrátit každou chvíli. Atmosféra na palubě byla plná ticha, které bylo tak hmatatelné, že by se dalo krájet. A přesto bylo cítit, že loď není prázdná, že něco se skrývá právě za rohem, neviditelné, avšak byla cítit jeho přítomnost. Když procházeli loď, nemohli si nevšimnout, jak vše zůstalo nedotčené. Lana pevně svázaná, kabáty visící na věšácích, jako by si jejich majitelé měli kdykoliv vzít a odplout pryč. Bylo to, jako by loď byla uchvácena v čase, momentka života, která měla pokračovat, ale byla náhle zastavena. V kapitánově kajutě našli deník. Jeho stránky byly pokryté rychlým, ale pečlivým písmem, záznamy o plavbě, počasí, myšlenkách a obavách kapitána. Ale na poslední zapsané stránce byla věta, která je zarazila. V té chvíli jim přeběhl mráz po zádech. Nalezli jsme cestu domů, ale domův už není, kde býval. Tato věta, napsaná pevnou rukou, která se pak rozklepala, jako by kapitán v posledních slovech použil veškerou svou sílu, nechala Toma a Anu beze slov. V tu chvíli obklopeny tichem a tajemstvím, pocítili, že se dostali do příběhu mnohem většího, než jaký kdy mohli očekávat. Bylo to, jako by se dveře do jiného světa otevřely jen na špičku a oni teď stáli na prahu s možností nahlédnout do hlubin, které byly až do této chvíle skryté. Jakmile Tom a Anna procházeli chodbami lodi, každý krok vyvolával ozvěnu, která se zdála být absorbována tichem, jaké panovalo na palubě. Pocit opuštěnosti byl všudy přítomný, ale přesto se oba cítili, jako by nebyli na lodi sami. Stíny tančily na stěnách při každém záblesku jejich svítilen, vytvářely nejisté obrazy, které mizely, jakmile se na ně zaměřili. Nejdříve to byly dveře do kajut, které se za nimi samovolně zavřely a zamkly, aniž by na ně kdokoliv sáhl. Anna se pokusila jedny otevřít, ale marně. Kliky se pohybovaly pod jejími rukami, ale dveře zůstaly nehybné, jako by byly pevně uzamčené neviditelnou silou. Pak začaly šeptající hlasy, nejprve tiše, tak slabě, že si mysleli, že je to jenom jejich představa. Ale čím déle byly na lodi, tím hlasitější a jasnější se stávaly. Hlasy zněly zmateně, plné strachu a zoufalství, a přestože nebylo možné rozlišit konkrétní slova, pocit naléhavosti byl zjevný. Anna se roztřásla a přitisla se blíže k Tomovi. Její oči hledaly v jeho tváři odpovědi. Nejznepokojivější objev byl nález starého rádia. Bylo pokryté prachem a rezí. Když Tom nevědomky přejel rukou přes jeho povrch, rádio se náhle rozsvítilo a z reproduktoru se ozvalo volání o pomoc. Ale nebylo to ledajaké volání. Byl to Tomův hlas, zoufale volající o pomoc, jako by byl uvězněn někde hluboko v lodi. Tom zbledl, jeho srdce divoce tlouklo, když si uvědomil, že hlas na nahrávce byl jeho vlastní, i když on sám nikdy nic takového nenahrál. Postupné odhalování, že loď skrývá něco mnohem temnějšího, bylo nyní zjevné. Každý nově objevený kout lodi přinesl další důkaz o tom, že se neděje nic dobrého. Stopy vedly nikam, místnosti, které by měly být plné vybavení, byly prázdné a všechno to vyvrcholilo v kajutě, kde našli starou fotografii posádky. Na fotografii byly mezi tvářemi, které patřily dávno ztraceným námořníkům, dva lidé,
kteří se zdáli být mimo čas. Tom a Anna. S výrazy plnými hrůzy, jako by byli přímo součástí té tragédie, která postihla loď a její posádku. S každým krokem, který udělali na této lodi duchů, se propadali hlouběji do sítě tajemství, které se zdálo být příliš komplexní na to, aby se dalo jednoduše rozplést. A ve vzduchu visela otázka, jestli se z této lodi vůbec někdy dostanou živí. V nejtemnějším koutě strojovny, tam, kde se světlo svítilen zdálo být pohlceno stínem, Tom narazil na starou zrezivělou skříňku. Když ji otevřel, vydrala se z ní vůně moře a času, jako by se otevřela brána do minulosti. Uvnitř ležela námořní mapa, jejíž okraje byly zvlněné od vody a času, ale stále čitelné. Na první pohled se zdálo, že mapa ukazuje trasu přes oceán, kterou by kdykoliv očekával, ale po pečlivějším zkoumání Tom a Anna odhalili něco mnohem neobvyklejšího. Linie vedoucí přes moře neukazovaly pouze geografickou trasu, ale byly protkány symboly a poznámkami, které naznačovaly cestu skrze čas. Bylo to, jako by mapa nebyla určená k navigaci po moři, ale skrze časoprostor. Tom s Annou si vyměnili pohledy plné nevěřícnosti a úžasu, zatímco se snažili rozluštit zbytek symbolů rozptýlených po mapě. V tu chvíli se loď začala pohybovat. Nebyl to náhlý pohyb, ale pomalé, neodvratné klouzání, jako by se stará šalupa probouzela k životu po dlouhých letech klidu. Podlahy začaly vrnět a stěny se lehce otřásaly, zatímco loď nabírala rychlost směřující k neznámému cíli. Stíny, které doposud tančily na hranici jejich vidění, se nyní začaly formovat do jasnějších tvarů. Objevily se postavy, stíny posádky, které se pohybovaly po lodi s cílem, který se zdál být mimo dosah chápání. Tom a Anna, nyní svědkové tohoto nadpřirozeného procesu, cítili, jak se vzduch kolem nich zahušťuje, plný energie, která byla současně cizí a známa. Nejznepokojivějším momentem bylo, když mezi stíny uviděli dvě postavy, které jim byly příliš známé. Jejich vlastní stíny se přidaly k posádce, pohybující se s nimi, jako by byly součástí této věčné plavby skrze čas. V tu chvíli si Tom s Annou uvědomili plný rozsah pravdy, která byla před nimi skrytá. Že loď duchů nebyla jen místem ztracených duší, ale branou mezi časy, místem, kde se minulost, přítomnost a budoucnost proplétají. Jejich srdce plná strachu a úžasu, svědomím, že se ocitli na cestě, která může změnit nejen jejich osudy, ale možná i samotnou podstatu reality, se Tom a Anna chopili mapy pevněji. Rozhodli se odhalit nekonečný cíl této tajemné plavby, připraveni čelit jakékoliv pravdě, která na ně čeká v hlubinách času. Jakmile si Tom a Anna uvědomili, že jsou uvězněni v časové smyčce, jejich srdce naplnil nejen strach, ale i odhodlání najít cestu ven. S mapou v ruce, která se zdála být klíčem k jejich osudu, se vrhli proti proudu času, který se je snažil pohltit. Stíny kolem nich se stávaly stále intenzivnějšími, jako by samotná loď chtěla pohltit jejich existenci. V nejtemnějších hlubinách mlhy, kde se minulost, přítomnost a budoucnost zdály splývat do jednoho, loď náhle protrhla opar a vynořila se na druhé straně. Slunce svítilo jasněji, než kdy pamatovali, ale svět kolem nich byl neznámý, cizí a zdánlivě opuštěný. Voda pod nimi měla barvu, kterou nemohli pojmenovat, a nebe nad nimi bylo plné hvězd, které nikdy předtím neviděli. Tom otevřel kapitánův deník na poslední stránce, kterou doposud neprozkoumali, a jeho dech se zastavil. Našel tam zmínku o osobě a Aně, psanou stejným rozklepaným písmem jako poslední věta, kterou četli. Tom a Anna přišli k nám z budoucnosti, aby odhalili tajemství naší plavby, ale nyní jsou součástí naší posádky, uvězněni v čase jako my všichni. Ve chvíli, kdy Tom četl tyto slova nahlas, pocítili oba, jako by se realita kolem nich začala rozplývat. Loď, na které stály i moře kolem nich, vše se zdálo být současně skutečné i iluzorní. Uvědomili se, že uniknout z časové smyčky nemusí být tak jednoduché,
jak doufali. V hlubinách oceánů se skrývá mnoho tajemství, ale málo které místo vyvolává tolik otázek a strachu jako Ďáblovo moře, jinak známé jako Dračí trojúhelník. Tato zlověstná oblast se rozprostírá poblíž japonského pobřeží, na jihu od Tokia a zahrnuje vody Filipínského moře. Tři hlavní body, které vymezují tento pomyslný trojúhelník, jsou Tajvan, cíp jižního Japonska a odlehlé souostroví Jap. Tento trojúhelník se stal hrobem pro mnoho dobrodruhů, kteří se odvážili vstoupit do jeho stínů, jen aby se již nikdy nevrátili. Odpradávna byly vody Ďáblova moře opředeny legendami a příběhy o záhadných zmizeních. Lodě, letadla a dokonce i ponorky, které do této oblasti vstoupily, se často ztratily beze stopy, pohlcené něčím, co se skrývá pod hladinou. Příběhy o těchto zmizeních jsou četné a různorodé, ale všechny sdílejí společný prvek. Nevysvětlitelnost a absolutní ticho, které následuje po tragédii. Nejstarší záznamy o tajemství Ďáblova moře sahají až do 13. století, kdy začaly první legendy a pověsti kolovat mezi místními námořníky a obyvateli přilehlých břehů. Tato oblast byla odjakživa respektována jako místo, kde se oceán někdy chová nevypočitatelně a kde se mohou dít věci, které si lidský rozum nedokáže vysvětlit. Jak se ponoříme do hlubin této záhadné oblasti, budeme hledat odpovědi na otázky, které se lidstvo klade již stovky let. Co je příčinou nevysvětlitelných zmizení v Ďáblovu moři? Existuje v těchto vodách něco, co překračuje naše chápání přírodních zákonů? Nebo jsou tyto příběhy jen plodem lidské fantazie, posíleným staletními strachu a nejistoty? Připojte se ke mně, když odhalujeme tajemství a zkoumáme temné příběhy, které činí Ďáblovo moře jedním z nejzáhadnějších míst na naší planetě. Vstupte do temnoty Dračího trojúhelníku, kde se skutečnost mísí s legendou a kde se otevírají dveře do neznáma. Já jsem Katka a budu vaším průvodcem na další cestě s podcastem Zvuky tmy. Ve stínech historie, kde se minulost a legendy proplétají, vyčnívá příběh jednoho muže. Jehož ambice se střetly s neúprosnými silami přírody a možná i nadpřirozena. Tím mužem byl Kublaj Chán, mongolský císař a vnuk legendárního dobyvatele Čingischána, jež se dvakrát pokusil ovládnout Japonsko. Jeho touha rozšířit mongolské impérium vedla k dvěma obrovským invazním výpravám, které se však setkaly s katastrofou v neklidných vodách dnes již známých jako Ďáblovo moře. Když mongolská flotila nabitá válečníky a plná odhodlání přistoupila k vodám Dračího trojúhelníku, zdálo se, že osud jim i přeje. Ale moře na první pohled klidné skrývalo v hlubinách temné tajemství. Legendy vyprávějí, že když se flotila blížila k japonským břehům, obloha se zatáhla a moře se proměnilo v zuřivé monstrum. Tajfuny se jakoby seslané samotným bohem rozpoutaly nevídanou silou. Převraceli lodě a pohlcovali válečníky do své propastné hladiny. Místní obyvatelé a historikové tvrdí, že tyto bouře nebyly jen dílem přírody, ale božím zásahem ochranou Japonska před invazí. Více než 40 000 mongolských válečníků, včetně těch, kteří pluli na lodích ztraceným Dračím trojúhelníku, bylo smetena ze světa živých, jejich těla a duše byla pohřbena v hlubinách moře, kde se dotýkají samotných tajemství vesmíru. Tento příběh o předený mrazivou aurou je jen jedním z mnoha, které Ďáblovo moře ukrývá. Ztráta Kublajchánovy flotily se stala symbolem nejen lidské touhy do podobití, ale i připomenutím, že jsou síly, před kterými i nejmocnější impéria musí sklonit hlavu. Tajemství, které obklopuje tyto neúspěšné invazní pokusy, zůstává zachováno v hlubinách Ďáblova moře jako věčné svědectví o bitvách mezi člověkem, přírodou a možná i samotnými bohy. A tak, když se dnes plavíte po vodách Dračího trojúhelníku,
Můžete téměř slyšet ozvěny těch, kteří zde našli svůj konec. Moře šeptá příběhy o ambicích, odvaze a tragédii, připomínkou toho, že některé tajemství by měla zůstat skryta pod hladinou, navždy střežena duchy, kteří zde našli svůj poslední odpočinek. V hlubokých a temných vodách Ďáblova moře se odehrála jedna z nejzáhadnějších námořních tragédií v historii. Příběh, který i po desetiletích zůstává bez odpovědi a přesto vyvolává mrazivé otázky. Toto je příběh lodi Ourang Medan. Vše začalo nevinně, voláním o pomoc, zachycením několika loděmi plující v blízkosti. Volání přišlo z holandské nákladní lodi Ourang Medan. Telegrafista vysílal zprávu, která mrazila krev v žilách každého, kdo ji slyšel. Všichni členové posádky jsou mrtví, nyní umírám i já. Poté následovalo ticho. Americká loď Silver Star, nejbližší k místu volání o pomoc, okamžitě změnila kurz a spěchala na pomoc. Když dorazili na první pohled, vypadala Ourang Medan jako jakákoliv loď plující po klidném moři. Avšak na palubě vládlo hrobové ticho. Když výprava Silver Star vstoupila na palubu, otevřel se jim pohled na scénu, která byla daleko od všeho, co kdy mohli očekávat. Členové posádky Ourang Medan leželi všude, kde je smrt zastihla. Každý ve strnulé, křečovité poloze, s výrazy hrůzy a utrpení na jejich tvářích. Nebyly tu žádné známky boje, žádné viditelné zranění, nic, co by vysvětlovalo, co se stalo. Telegrafista, který vyslal poslední volání, byl nalezen mrtvý, stále svírající vysílačku. Někteří z mrtvých měli oči upřené k obloze, jako by v posledních okamžicích života viděli něco nevysvětlitelného. Zatímco se snažili pochopit situaci, náhle se na lodi rozhořel požár, který se rychle rozšířil. Předtím, než mohla být učiněna jakákoliv další opatření, loď explodovala a potopila se, pohřbívající sebou tajemství o tom, co se stalo s její posádkou. Případ Ourang Medan zůstává nevyřešený, obklopený tajemstvím a teoriemi o tom, co mohlo způsobit smrt posádky a následný požár. Byly to toxické chemikálie, nepříznivé atmosférické jevy nebo něco mnohem temnějšího. Příběh Ourang Medan zůstává jednou z nejstrašidelnějších námořních záhad, připomínkou temných sil, které mohou číhat v hlubinách Ďáblova moře. V hloubi Ďáblova moře, tam, kde se tajemství a realita proplétají, se rodí spekulace a teorie, příběhy o zmizeních, která se zdají být nad rámec našeho chápání, vyvolávající otázky, na které hledáme odpovědi. Ale jaké síly stojí za těmito záhadami? Je to dílo nadpřirozených bytostí? Nebo lze tyto jevy vysvětlit prostřednictvím vědeckého zkoumání? Někteří se domnívají, že za zmizením stojí mimozemšťané, kteří z dračího trojúhelníku učinili svou základnu pro pozorování a experimentování na lidských plavidlech. Tato teorie, ať zdánlivě vystřižená ze science fiction, vznikla z nevysvětlitelných světelných jevů a neobvyklých radarových kontaktů hlášených některými, kteří oblast propluli bez újmy. Jiní se uchylovali k myšlence teleportace, spekulující o anomáliích v časoprostoru, které mohou plavidla a jejich posádky přenášet do jiných dimenzí nebo časových období. Tato teorie, inspirovaná zmizením a náhlým objevením se objektů v dalekých částech světa, vyvolává otázky o skrytých vrstvách naší reality. Vojenské operace a testování nových tajných technologií také vystávají jako možné vysvětlení. Někteří naznačují, že zmizení mohou být důsledkem tajných experimentů, které se nechtěně dotkly procházejících lodí a letadel. Avšak vedle těchto fantastických teorií stojí i vědecké hypotézy, které hledají odpovědi v přírodních jevech. Nepříznivé povětrnostní podmínky, jako jsou náhlé bouře a tajfuny, jsou častou realitou Ďáblova moře a mohou být příčinou mnoha tragédií. Piráti, stále přítomní v některých částech světa, mohou rovněž vysvětlovat některé případy zmizení. Podmořské sopky a uvolňování plynů vytvářející obří bubliny na hladině představují další možné vysvětlení. Tyto bubliny mohou snížit hustotu vody, čímž dojde k ztrátě vztlaku, a lodě se pak mohou náhle ponořit do hlubin. Ačkoliv vědecké teorie nabízí zemité vysvětlení,
Tajemství, které obklopuje Ďáblovo moře, zůstává hluboce zakořeněné v lidské fantazii. Je možné, že odpovědi na tyto záhady leží někde mezi realitou a spekulací, ve světě, který je ještě třeba objevit. Až do té doby zůstanou příběhy Ďáblova moře opředené tajemstvím, vybízející nás, abychom se dívali hlouběji a ptali se, co dalšího se může skrývat v neznámých hlubinách našeho světa. Jak se blížíme ke konci naší cesty temnými vodami Ďáblova moře, nelze si nevšimnout, jak hluboko jsou jeho tajemství zakořeněna v našich myslích a kultuře. Ďáblovo moře to není jen místo na mapě, ale symbol neznáma, přitahuje a fascinuje lidi po celém světě. Jeho mystický status se promítá do knih, filmů a legend, které se snaží objasnit nebo alespoň stvárnit tajemství, které se skrývá pod jeho hladinou. Tato záhada vybízí k zamyšlení nad tím, co všechno může být skryto ve stínech našeho poznání. Příběhy o zmizeních, nevysvětlitelných jevech a záhadných tragédiích jsou víc než jen strašidelnými pověstmi. Jsou výzvou, kterou nám příroda klade před oči. Vyzývají nás, abychom se dívali dál než do dosavadních hranic našeho chápání a ptali se, co dalšího je možné objevit. Zároveň nám příběhy Ďáblova moře připomínají, že některé záhady mohou zůstat navždy neodhalené. Možná právě v tomto neznámu spočívá pravá krása a hrůza příběhů, které nám toto místo přináší. V nejtemnějších hlubinách moří a oceánů, daleko od lidských očí, se mohou skrývat tajemství, která přesahují naše nejdivočejší představy. Když dnes večer uslyšíte šumění vody, vzpomeňte si na tajemství Ďáblova moře, které může v tichu noci připlout až k vašemu prahu. Já se na vás budu těšit a naslyšenou u dalšího dílu podcastu s názvem Zvuky tmy.